Čau se dělá z Maďabitým z dalšího videa a dneska to bude prank na Danka. Koupili jsme bramburky, jsme ze školy a uděláme prank. Jo, uděláme na něj prank. Jirka, a on vám vysvětlí, o co teďka půjde. Jirka? Teď na ně uděláme Prank. Aby se Tak naštval. věděl, jaký je to, když mu všichni vyžírají bramburky, nebo cokoliv. Takže takový věci, co mají rádi, protože takový věci. No jak jste slyšeli, a sestra vám taky řekne jednu novinu teď. Naši kámoši Senka přijdou, Anetka a Matyáš. A čekáme na to pešu dušu jenom teď, až přijde. Teďka vám natočíme. Štěpo? Máš to? Teďka vám ukážeme. Moje sestry z našeho mistr florbalu. Moje sestra, ale no, trochu se dám. To nevím, ale čau. Čau. Čau, čau. No, ten by byl Danek. Nejde, to je jedno. A jdeme na to. Ani, pojď nás točit. Ano, ty hřebíky se otupily. Já jsem opraší. Ani. Pojď na to. Jirko, jdem se připravit. Ani, neměj tam to. Já si to tady nechám, já to potom opravím. Tak Ani, toč nás. Jirko, vem si hokejku a jdem do brány. Bude se si po jedný střele, jo? Ne. 1-0 vedeš. Mě to nebaví. Ale to musíš dělat, Ani. Ani můžu se Jdeš svou hokejku? No jo. A jdeme na Jirku, jdeme pořád měli školu. OK? Tačko, tady ti pak dám noviny. Pomohl bys mě tady ty hřebíky to vytlout, protože mu může ptáček a ono se toto... Ne, Zdrbňák nám to celý vykopal. Tak jak bys mě pomohl potom to opravit. Co? Ty potom vytlout ty hřebíky a zaťukat tam nový, protože to už je... Taťka už je doma? Aha. Že to je tupý. Ty hřebíky. A pojď. Maty, máš vybitou baterii. Pojď nás nepípat. Já nevím, ale už to držet nechci. Uvidíme, kdo je lepší brankář a kdo je lepší střelec. Zatímco mladší brankář je střelec. Ale to brankář. No, tak si zvědajte. Maty, já už to nechci držet. A já už nechci natáčet. Ne! A ta taky bude.
3x3, ne? No. Ale nemáme toho Ne, jako, to byste se nestřídali po jednom. Jdete jak po dvou, po třech. Cože? Není. Pozdrav. Ty jsi pro bramburky. pro bramburky. Co? Dík. Máš tam bramsle, jo? Máš tam... děkuji. Máš tam bramsle, jo? To už je pro mě. Jo? Ten nejsou. Prank! Vy jste říkali, že na mě počkáte. Ale máš tam žvíky. Máš tam žvíky, Dany. My se to otočíme po druhý tady to. Máš tam žvíky. Co? Jo, donesl ho. To jsi nemusel takhle. No a to je jedno. Jestli se vám video líbilo, dejte like, komentujte, pište, nevím co. Dejte odběr, čau. A se loučím. Čau. Pa, čau. Teďka